Ceny cestovního ruchu Olomouckého kraje 2020. Cena hejtmana. Doktor přírodních věd Ivan Marek. S manželkou velmi rádi cestujeme a musím přiznat, že naše cestování, naše dovolená, není jenom o té dovolené, ale že to je často i pracovní cesta, protože já na té cestě hledám nové podněty, nové náměty, mizím v informačním centru nějakou dlouhou dobu a moje žena to trpělivě snáší, takže bych jí tato chtěl velmi poděkovat. Ivan Marek je jeden z hlavních propagátorů cestovního ruchu města Olomouc a Olomouckého kraje. Jak jsem se vlastně dostal k cestovnímu ruchu, tak ten důvod je velmi jednoduchý. Odjakživa jsem chtěl vlastně fotografovat a filmovat a zachytit krásu toho okamžiku a těch věcí kolem sebe. No a najednou jste u cestovního ruchu. Začnete spolupracovat s hotely, s cestovními kancelářemi, začnete spolupracovat s destinačními společnostmi a za chviličku pochopíte, že nejenom ta fotka a ten film jako je dobrý pro cestovní ruch, ale že potřebujete celý tým, že potřebujete grafiky, produkci, marketing a že bez toho týmu vlastně nemůžete dělat žádné velké projekty. Agentura si myslím za těch 30 let odvedla velmi dobrou práci, o čem svědčí dnes více jak 50 ocenění za všemožné různé komunikační aktivity. Je autorem marketingových studií, přednáší na konferencích a stále platí za uznávaného odborníka v oblasti podpory rozvoje cestovního ruchu. Agentura v průběhu své činnosti realizovala celou řadu vlastně velmi zajímavých a někdy velmi významných projektů. Rád bych zmínil aspoň 4. Tím prvním projektem, který zmíním, je organizace cestovního ruchu v Olomouckém kraji. Je to docela zásadní projekt a předběhl tak všechny ostatní kraje, řekněme o 10 až 15 let, a definoval strategii řízení cestovního ruchu na to celé období a na období, ze kterého se vlastně vychází až do dnes. Druhým takovým zajímavým projektem, který se realizoval, byl tenkrát Infobus Olomouckého kraje. Bylo to mobilní informační centrum, které vlastně rozváželo tu nabídku jak soukromých, tak i veřejných subjektů po asi 65 místech v Čechách, na Moravě, ale dokonce na Slovensku nebo v Polsku. Třetím takovým podle mě velmi významným projektem je Olomoucká regionální karta. Dopad tohoto projektu je do dneška, kdy vlastně všechny kraje hledají nějakou možnost, jak zvýšit svoji konkurenceschopnost. Olomoucký kraj takovýto systém má. Ono vybudování takového systému trvá třeba 2 až 3 roky. Poslední projekt, který je určitě velmi zajímavý, je projekt cestovatelských magazínů. To agentura realizuje dneska 6. rokem. Nabízí poutavým způsobem velmi zajímavý obsah, a to jak ve fotkách, tak i v tom textu. Cenu hejtmana, osobnost cestovního ruchu, získává Ivan Marek. Myslím si, že bez cestování nemůžete dělat vlastně na strategiích rozvoje cestovního ruchu. Musíte vědět, jak to dělají u vás, jak to dělá konkurence v jiném regionu, tedy na Slovensku, v Rakousku nebo v Polsku. Jenom tak můžete být úspěšní.